No, asi dvakrát nebo třikrát jsem odmít, a, protože nebyla hodná doba, ale když jsem slíbil, že přijdu, tak jsem jednokrát přišel. Tak spoustě věcí, no. Člověk chce být pořád aktivní, protože takový nic nedělání to mě nebaví, no, tak především to je starost nebo rozvíjení značky Smarty, protože to je teďka to, tím, co se nejvíc zabývám, to je proč každý den vstávám a to, co mě žene dopředu. A druhá věc je asi myslivost a starost o přírodu. To jsou takové věci, které miluju, ale na který jsem neměl čas v životě, a k tomu patří pejsek, no, anglický setter. Takže to jsou takový moje zájmy. Neumím vábit, to ne. Teďka jsem seděl na čekaný, jak se mu říká, na štontu, na posedu, abych byl přesnější, na Krocana, tak tam jsem měl kolegu, který měl tu vábičku na Krocana, krásně mi ho přivábil. Určitě vám trébu. No, jako. Jsem zvědav pana Krause, jaký bude podávat otázky. Já jsem vždycky hrál za maskou celý život a jako ukazovat se před lidma, takhle v divadle to nebylo, pro co jsem žil, ale já jsem se na to svým způsobem zvyknul, takže uvidíme.